Tak dlouho jsem si říkal, jak tě přivítám, Beťo, ale jako vůbec na nic se nepřišel, takže jsem udělal takový ten klasický úvod, úplně naprosto klasický, no. Protože přeci jenom mezi posluchačema můžou být lidi, kteří tě třeba vůbec neznají. No takových je čím dál víc. Petr Vondráček, rodák z Ústí nad Labem, pochází z učitelské rodiny, je vášnivým golfistou. Jeho druhou láskou je hudba Elvise Presleyho. Kromě hraní na klavír a zpěvu v jeho kapele Lokomotiva je Petr taky moderátor a herec. 16. října nás už po několikáté provede Českým Mejdanem s Impulsem. To jsi řekl hezky, člověk. Jaký jsem konferencie? No ne, podle mě si to vytáhl z internetu a je to ne. Tak 15 let. To jsou první tři věty z Wikipedie. Ale věř tomu, že nejsou. Nejsou, jo. Já jsem to kreativně prostě formuloval 3 dny. No Ústí nad Labem, to je opravdu kreativní, člověk. Ahoj, zdravíme tě, jak se máš, prosím tě. Dobře, ježišmarja, měl jsem svůj čaj, už 2 kafe, takže jsem úplně v pohodě. Řekl ti někdy někdo, že vypadáš jako Old Shatterhand? Jo, řekl, děkuju za zdání. Říkáš o sobě, že jsi retrosexuál, znamená to, že máš rád retro? Ano, Roberta Redforda a Paula Newmana. Dobře, a moderovat maturitní ples, zábavný pořad nebo Český Mejdan s Impulsem, co je pro tebe víc vzrušující? No samozřejmě nejvíc vzrušující je pro mě moderovat maturitní ples, protože... Před malou chvilkou Petr prohlásil, že už se zase cítí jako celebrita, jen vkročil do ranního studia. Je zajímavý, je to trochu schizofrenní, ale jak sem chodím dělat samozřejmě hudební vomáčky. Odpoledne u Fandy Bandy, ano. Petra Vondráčky, u Fráni, Šránka, Matějíčka. Tak ty, když přijdu k vám, tak se cítím jako jiný člověk, je to zajímavý. Tak přijdu si skutečně takový nějaký jako cennější kus. Možná to je my taky... si tě vážíme, no. Já vás taky. Jo, možná je to taky jako třeba naší energii, víš, ona je se 4A. Ta energie ze 4A, marně hledám to písmeno. Energia, jako poslovensky, no dobré. Nebo energirá, děkujem velmi pěkně. Zahrali jsme si tvoji písničku, no. Ale já odpoledne občas poslouchám, jak omáčkuješ. Co nějaká ranní omáčka? Ranní omáčka, no já tady, protože ty jsi mi řekl, Honzíku, abych si vzal klapky. Jasně. I Monika to má ráda. Víš proč, má to jeden důvod, Jiří Suchý má dneska významné životní jubileum a mně se strašně líbila vždycky ta písnička, byla jako první, kterou jsem kdy v životě poslouchal. Vlasy samou loknu měla jo. A na nic víc nemyslela, mohl bys mi no, pohodit. Dáme údubeček takový po ránu. Měla vlasy a smíjí se mnou, kamaráde, ale. Měla vlasy samou loknu, a ráno přistoupila k oknu, a vlasy samou loknu měla a na nic víc nemyslela, a změna. A nutno ještě podotknouti, a že si vlasy kulmou kroutí, a nesuší si vlasy fénem, nýbrž jen tak nad plamenem, Tak. Dobrý jsi prostě, no. Až je pan Suchý, jo. A hlavně, přesně tak, všechno nejlepší. A hlavně vůbec nejsi rozespívaný a jak to dáš, ale. No to já jsem takhle zvyklý, protože já už nemůžu o 4 spát, takže já mám vlastně už čas oběda teď. Počkej, stařecká nespavost, to mi neříkej. Když jsi mladý kluk, kolik ti je? 35 ti bylo teďka nedávno. No 45, děkuji, že jsi mě udělal 10, ale prosím tě, opravdu se mi stává poslední dobou, že se od 5 třeba převaluju a už se nedotáhnu. Znáš to, ne? Znám. Já nemám nic plánu, kromě toho jít sem k vám do ranního vysílání. A jsem z toho asi tak nějaký nervózní nebo co? Já vím, jak se to říká. Mám to pojmenováno taky za ty roky, co vstávám do ranního vysílání. No. To je přehnaný pocit zodpovědnosti. Je to, ale to je pravda. Přesně. To si ulož. Hele, mít to trochu na háku nikdy neškodí. Petře, já jsem zkoušel, co na tebe vypadne na internetu, když zadám do Google Petr Vondráček. No, kromě těch jako klasických otřepaných frází, jako kde ses, kde si, odkud seš a tak dál. Ano. Prý si po lockdownu přibral 8 kilo a nedaří se ti je schodit. Je to pravda, ono to souvisí s několika věcma. Za prvý, bylo mi už 40, už mi lásko není 20 let, takže bylo mi 40 a ono se to i v televizi to říkají, a to je vždycky pravda, co říkají v televizi, tak po té 40 prostě žena za to nemůže, že začne přibírat. A než kvůli muž, že jo. Takže to je jedna věc, zároveň jsem si 2.15 zlomil nohu na fotbale a pak jsem byl několik týdnů nebo měsíců na vozejčku, přibral jsem už tehdy taky kvůli tomu zranění. No a teď navíc ještě samozřejmě, jak byl lockdown, covid a tyhle ty věci, ty špatný, tak člověk hodně pil, jako pivko třeba, ne, hodně měli jsem jet. Měli bychom si dát nějakou sázku třeba. To prostě mám 92, Moniko. Ty jsi to řek.
No, proč bych to neřekl? A to je dobrý, ale vypadáš dobře. Ale přesně tak, já bych taky řekl, že vypadáš ale dobře. Mám 183 cm, takže bych měl mít ve 40 nějakých 87. Já to nějak jako urputně nehlídám, ale prostě mám lehkou nadváhu a když jdu do schodu, tak funím. No. Já si myslím, ale že po tobě teďka ty holky a ženy jdou jako mnohem víc, než když jsi měl těch 75. Byl jsem trochu vychrtlej, jako to je pravda, dřív, když vidím nějaký své staré fotky, řeknu, fuj, co to je za kostlivce, no dobře, ale jak jsi to říkal, dívky a ženy, jo, že no spíš ty zralý ženy. Jo, zralý. No, jako osy na bonbon. jako všeli na besty. Dobrý. Hele, který sport máš nejradši? Já u tebe často vidím golf, tenis, kolo. Golf, tenis, kolo, fotbal. Hmm. Hele, jakýkoliv pohyb, a to myslím, se mnou všichni posluchači budou souhlasit, jakýkoliv pohyb je prostě dobrý. Třeba golfový švih vám nedělá dobrý záda, to je pravda, ani tenis vlastně, to je lepší kolo, plavání nebo chůze, ale všechno je prostě dobrý. Jakýkoliv pohyb, hlavně se neválit jako dobytek u televize celý den. Já tě vnímám jako soutěživého chlapa, hraješ si třeba s dcerou? No, tenis spolu pinkáme. No, právě. No, samozřejmě, samozřejmě. No. Chci, aby to hrála, protože to je dobrý sport pro celý život. A prostě. Dává ti na... rozumím ti, co myslíš, no ne, tak zatím ne, ježišmarja, tak bude jí 12, aniž se, a tak s tím tenisem koketuje nějaký to jako, samozřejmě ukazuju. Dneska už jsou osmileté talenty, no které vím, prostě dobrý vají. Tak já z ní nechci mít vítěze Roland Garros, jako na to já prdím, ať si dělá, co chce holka, ne. Takže dceru netrénuješ? No ne, tak trénuji, jako já jí to ukazuju, to říká, řeknu jí, pokud chce, když začne plakat a mlátit raketou vozem, tak přestanu. V roce 2007 vyšla tvoje poslední deska, tak co nějaká nová? Poslední deska vyšla v roce 2007 celý Lokomotiv, ano. Se kterou letos už jsme 27 let jako kluci dohromady v původní sestavě. Měli jste ponorku někdy? Nikdy, vůbec jsme se nikdy nepohádali, prostě úplná pohoda. Ale je to možná tím, že se skoro nevidíme. Hrajete radši ty covery nebo vaše původní skladby? Jak kdy, člověče, tak ono někdy, když máš takový publikum, který třeba si s tebou zpívá, což pár písniček Lokomotiva má, tak samozřejmě jsem šťastný, že zpívají tu ten český text. Je to trochu chlubení se cizím peřím, když zahraju Elvise, samozřejmě, tak já ho zbožňuju, pouštím si ho od svých 2 let na gramofonu, celý svůj život, ale je to chlubení se cizím peřím, co se dá dělat. Ale baví mě to stejně, ježišmarja, nedělám rozdíly, česká i zahraniční. Petr Vondráček, pátek 1. října, moderátor českého Majdanu Sympozem, jak se těšíš na tu akci? Těším se moc, protože to je adrenalin, přece jenom když tam je nějakých 17,5 tisíce lidí před tebou a ty řekneš ahoj a oni ti odpovědí ahoj. Tak to se ti sakra neježí chlupy na zádech, hele, když tam nějaký máš. Budeš tam s Vlastíkem Korcem, který má momentálně jako přetrženou achilovku. No to mi povídej. Takže je jasný, že ho budeš vozit na vozíčku, že to budeš mít náročnější. Všechno mám na hrbě já, člověče. Já tam budu lítat kolem něj, když kafe si pošle, tak já mu ho přinesu, že všechno budu muset dělat já, no tak mám to dvakrát těžší. Jaká je ta atmosféra třeba v tom zákulisí, než vyjdeš na pódium? Hele, se všema se potkáme, většinou všichni, ti účinkující, protože něco umí, a když někdo něco umí, tak se většinou chová normálně. Přesně tak. To tak bývá, takže jsou přátelští, tam si dáváme kafíčko, dáme si někým třeba prosečko, jako řeknu to na rovinu, jako na kuráž, jak se tak říká. Potkáme se s těma účinkujícíma, máme s Vlastíkem hezkou šatničku společnou, máme tam studenou misku, šunka, sír a takový ty věci, ale i trochu vitamínu C, jako třeba v podobě melounu a tak podobně, aby jsme měli good energy on the stage. A mluvíte sprostě a děláte si z lidí legraci? Myslíš, jako, že pomlouváme v té šatě? Přesně. Viděl, jak vypadá. Viděl jsi, co má na sobě, to snad není pravda, takže, v tom chce vystoupit. Takže taková je realita? No. Ok, český Majdan Sympozem sobota 16. října. Na místě budou Činasky, Marie Rotrova, Olympici, Miraj Jeleník, Sindel X, Michal Hruza. Na Ticketportálu a Ticketmasteru seženete vstupenky a moderovat bude Petr Vondráček, král v tuto chvíli ranních omáček. České rock'n'rollu. Tak jo, tahle je taková příjemná. To byla ale mela, rána jako zděla, když se dozvěděla, že IQ nízký mám. Hned přestala mít zájem, svět už nebyl rájem a poslala mě hájem. To konto sám, novou si šanci dám. Já vím, že s tím mým IQ často naletím, však mám a znám svůj plán. To IQ mý pro jiný holky dobrý zdá se mi, když vím, co smím, jsem pán. Ještě sloku? Můžeš. Až překonám tu krizi, všechny trable zmizí.
s pozitivní vizí do nových půjdu rán. I s vypatlanou hlavou nebo vlízanou já jednou jistě najdu holku pravou, poctivou a zdravou. Nejsem žádný chmán, bez ní snad zní ta píseň, jako poslední já vím, že s tím mým IQ často naletím, však mám a znám svůj plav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 
dobrý zdá se mi, když vím, co smím, jsem pán. Ježišmarja, po ránu, takový dlouhý tóny, co mi to děláte? Jsi skvělej. Ty jsi velký fanoušek Elvise Presleyho, ty jsi byl v Gracelandu. Já jsem tam byl, ano. Ano, a rozplakal se na místě. Jo, přišel jsem k té bráně, kterou jsem znal z časopisů, a když jsem se jí dotknul, tak jsem se normálně rozplakal. Co tě fascinuje na Spojených státech? Co se mi tam nejvíc líbilo? Mm-hmm. No, tak Elvis, ty auta, všechno. Že to je vlastně, to je obraz a odraz Evropy. Pozor, na to lidi zapomínají. Spojené státy nejsou nějaký jenom blbí Američani, což oni leckdy jsou, jo. Mm-hmm. Ale jako všude jsou lidi blbí a taky dobrý. Nezapomínejme na to, že Amerika celá se rekrutuje, její obyvatelstvo z Evropy zejména. A také tady z Afriky, z Asie dneska, jo. Ale pozor, to jsme vlastně my. Jo. Tam je Čechů, pozor. A jsou to Amíci. No, víš, ten člověk nadává, já mám tady třeba, vidíš to, jo? Vidím právě. No, ano. To je na tom tričku. Americkou vlajku, no. Ty máš americkou vlajku úplně všude. Ty ale jsi... já mám i ruský trička. Kdyby nahorou. Příště přijdeš na návštěvu v ruským tričku. Hele, ty jsi říkal, že se svojí dcerkou hraješ tenis, jde pomalu do puberty, už s ní lomcují hormony? No tak trošičku, tak bude jí 12, tak je to, holky jsou napřed, že jo? Se mnou začaly hormony vlastně lomcovat až teprve někdy před čírem. Já jsem byl takový opožděný. To my víme všichni. A holky to mají napřed a navíc ta doba je taková, že jo, úspěchá, oni jsou informovaní o všem. Za našich mladých let to bylo kolem 11. 12. roku, teď už kolem 9. Jo. No jo, tak ale přírodu neoklameš, příroda přijde prostě sama, myslím jako ta fyziologická, rozumíš? Jsi jako otec parťák do nepohody nebo prudič? Já myslím, že jsem jako kámoš. Yeah. To se snažím být samozřejmě, protože jsem z učitelské rodiny a vím, že nejlepší je být kamarádský s dítětem, ne? Kdo z vás nejčastěji protáčí oči upřímně? Ty nebo dcera? Jo, takhle. No, já protáčím oči, když něco upustí, protože je po mně. Ona je taková jako nešikovná, že třeba rozlije kakao, víš? Ok, rozumím. To jsem dělal furt. Tak to kroutím očima. Po tátovi. No. Český Mejdan s Impulzem, sobota 16. října 2021. Ty můžeš pozvat všechny zatím nerozhodnuté posluchače. Prosím vás, přijďte, bude to bomba, bude tam hrozně moc lidí a samozřejmě tam bude strašně moc zábavy. Jak říkal Honzík, jsou tam jo, Činasky, Maruška Rotrová, je tam Olympic, Mira, Jelen, Xindlix, Michal Hrůza, Ticket Portal, Ticketmaster, to jsou takový weby, kde můžete koupit stupenky. Máme tě rádi. Jo, já tebe naslyšenou. Čau, es.